Takže čau lidi, vítám vás Tiger u nového videa. Natáčím z mapy Olympus. A dneska bych se zkusil dostat. Tamhle asi bude zase nějaký spawn egg. Tam bych se chtěl dostat. A taky musíme odtud prostě odejít, protože tady to vypadá, že je tu hodně naspawnovaných monster. Takže já bych fakt nerad spavnul a to by mě naštvalo. Tady ten skeleton na mě už kouká, tak ho sundáme. A sakra, to jsem se netrefil. Dobrý. Tak, já si tady postavím takhle cobblestone. Ať mě tam když tak neschoděj. Ty skeletoni. Tak, to už by mohlo být docela bezpečný. Tak. Sakra, tak takhle ne, počkat. Tak. Tak. A tak. Tak, to by to mohlo... dobrý, takže skeleton spawner. Spawner, vajíčko na skeletony, tak co vyhodíme? Asi stringy, luk máme, skraftujeme si tady ty dva luky. Do sebe, tak. A vezmeme si zase třeba 3, no, tak. Sakra. Jo, takže teďka bych se dostal nějak takticky nahoru. A rozhodně si tady jenom prodloužím trochu to, tak. A teďka, no, radši to budeme dělat opatrným způsobem. Půjdeme tudy. Takový trochu srabácký způsob, ale já nechci fakt spadnout, abych to zase vyfailil, takže musím tudy. No, doufám, že to nebude trvat teda dlouho. Slyším už někde pavouka, takže bych radši... No, nahoře to... co to tady je? Nic? Nic? Jo, omlouvám se, že nic nevidíte. Asi. Ale už budeme asi nahoře. Tak, ještě. Já jsem hodím takhle... tak nemusím, dobrý. Tak, už jsme tam. Jestli něco zase schodí, tak se zastřelím. Dobrý. Tak, co jsem to slyšel? Jo, aha, samozřejmě. Mohla by tady být asi někde schovaná nějaká česta. No, ale už to nebudeme riskovat. Tady vykopeme ten spawner. Tak, 25. level, to jde. Zase mě něco šije. Tak. Dobrý, tak ten už se uvařil. Teď bych vzal tohle. Tak. Já bych to udělal tak, že si nejdřív vezmu boty. To si nasadím. Kalhoty. Kalhoty tu rovnou nechám. A unbreaking a protection. No, tak to si tu asi nechám. Asi si to nechám. Jo, dobrý. Feather falling 3. Jde 2. Hele, tamhle nějaký baráček a tamhle je věž. Tak, tam bych se vydal nejdříve. Hele, tamhle, to už možná bude monument. Já se v tom sice nevyznám, ale vypadá to tak, to tam jdem. Se podíváme, jestli tam něco není třeba. Tak. Zase creeper. Tak. Jo, zase ty kostlivci, to mě zase schodí někam. Takže taktika utíkání. Rozsvítit, utíkat. Hele, dřevo, dobré, tak to je taky dobrá zpráva. Hele, tak to jsem teda zvědavej. Jo, to je 100% monument. Takže... jo, no, ten monument. Co to je? Hele. Jo, dobrý, jo. Takže chicken egg. Chicken sem potřebujeme dát. Tak, a kostlivce ještě tady někde máme. Kostlivec. Teda kostlivec. Tady. Že jo. Tak, budeme zlí. A... Papa.
Tak jo, tamhle už vidím nějaký další schody a zase někam. Jo, takže monument. U toho bych si někde tady, třeba možná bychom mohli podle ten báčku, podíváme se, co tam je. Hel, jo, enchanting table, tak to se bude hodit, když máme už 25 levelů. 26. Jo, takže já bych si možná mohl oenchantovat třeba, no, zatím radši nic. A tamhle už vidím toho creepera, ne, creepera taky, ale tu věž. Ale tam se ten díl nevydáme, protože to si připravím off-screen, postavím si možná nějaký baráček provizorní, ať vás tím nezdržu, protože chcete vidět, jak tady bojuju. A hele, krávy, nebo to jsem, jo, tamhle už taky něco vidím, takže to jako vypadá zajímavě. Takže rozhodně našli jsme monument a teďka bych ještě, co bychom mohli dělat? Podíváme se tamhle, podíváme se tam a já si, no, Iron Helmu si vezmu, ani tohleto, a tady je co? Tak to se bude hodit. Jo, vezmeme si torče, ty se hoděj. A tohle si tady zatím necháme. Ne pro příště, ale až budu stavit barák, tak to třeba nějak využiju. Podíváme se, jestli tady, ne, zase creeper, podíváme se, jestli tady nejsou třeba nějaký bedny. Dobrý, já to říkal. Stavební materiál, tak aspoň vím, z čeho postavím barák. Já si potom off-screen ještě přenesu věci a taky si tady postavím provizorní baráček. 100% tady budu mít enchantovací místnost, tady budu někde bydlet, já si asi zbořím tohleto a místo toho, nebo někde tady, spíš tady asi si postavím. A ať bydlíme blízko monumentu. A teďka bychom se mohli jen tak nakouknout z začátku tamhle, co je. A já to tady budu hodně osvětlovat. Ach jo, zase creepři. Nej, creeper. Tak. Tak, to by bylo. Ty budeme hodně osvětlovat, ať potom pro příště se nám tady nespavne žádný třeba skeletony. To mě naštvalo. Tak, spadne. Ne, tak tohle bylo sakra štěstí. Dobrý, tak teď jsem se jako, ale fakt jako lek. Tak, zase. Tak, tohle by asi stačilo, no. Sem půjde, až příště. Jak se strefil sám, ne, prej, tak to bylo dobrý. Nakoukneme takhle, co je v těch truhlách. Jo, tamhle. Nakoukneme, co je v těch truhlách a tady osvětlíme. A co tady nespamujou. Tak. Takže ten stack torčí máme. To bychom měli. Vezmeme si kamenný mečičky. A... dobrý, zase torčky. Počkej, není to nějaký písek? Nástražnej, ne? Dobrý. To je divný. No, je to labirint pre nějaký. Sakra. No, tak to bude špatný. To je teda fakt skvělý. No, tak tohle bude hodně těžký dungeon. Dobrý, fakt skvělý. Taková expert farma nápoj. Dobře. Tak. Vykupujeme si, nebo... Au. Zelej. Au. Dobře, to se vzdává. Teďka... Tak. Takže se ještě podíváme. No, to asi ne. Doufám, že tam nebudou ty malí pavoučci, který vás otráví, protože to by mě naštvalo. Půjdeme tudy, horem. Tam jsem nic. Dobrý. Tak. Osvětlovat hlavně, osvětlovat. Zase. Dobrý, druhý. Opičky! Yeah! A... no a tady to nějak osvětlíme, mohly by tu být někde skrytý čestky třeba. Já tady vůbec nevím. Viděl jsem toho creepera. Dobrý. Tak. To by bylo. Možná bych ještě taky chtěl nahrávat z Call of Duty.
s nějakýma kámošema a tak. Už jsem nahrával s Doudalem, to asi neznáte. Aha. Není tu pod tím něco? Ne? Škoda. A ještě teda bych nahrával docela zase nějaký zničený barák, jenom se podíváme. Battlefield 3 bych taky rád nahrával. A tak, můžete mi napsat, čeho bych měl nahrávat, ale rozhodně už nemám Far Cry 3 teda, jestli byste někdo chtěl. A tady něco. Kolik mám šípů vůbec? 9. Ale zlatá. Mohla by mi padnout. Ale vlastně k čemu zlatá? No, má je úplně na nic. Mám lepší. No, ale jo, mám. Jo, takže se podíváme, co je tady. Třeba by tu nemusel být spavný na creeper, ale něco závživnějšího. Oh, zlatý blok, tam bude past, to úplně. No tak to si teda jako využiju, to je dost dobrý. Potom můžete navrhnout, jestli bych nemusel bydlet třeba tady, ale já nevím, já si asi postavím vlastní barák. Ale teda jako rozhodně si vezmu ještě nějaký tady ty věci, to se fakt teda hodí. To teda jako jo, mám saplingy, chleba. Ten si všechen vyčorkuju. Dřevo si vezmu, no, místo toho vůbec. Aha, ty zlatý věci jsou sice na nic, ale o co, že jak vykopu tohle? No já to vlastně nevykopu, tak to je problém. 6 TNTček, to si vezmu někdy potom. A to. No jasně, že jo. TNT. Tak. No, tak jo, to by bylo. Tady jsou zase taky nějaký věci, no. A